A to je klasně co? Mě se taky objednal. Ale já byl měl nejtěl do našich závodů. Všichni to měli pěkladě asi. Tam takhle pražuje taky. Já jsem na to tak já jsem tam ráno nebo přece vejšel na střed. Tak to je normál, tam jsem našel pro dva kručky. Já jsem s Glejdou. Já jsem domů vypil jsem matovku čtvrtku, takže je to dostupný. Hodinu, jo. Jo, jo, jo. Po 5 minut. Já jsem dostali dva, protože jsem nějaký to. Takže to si to bude. Jeden. Ty vole, tento tam zbořil. Jo, dobrý. Ne, jenom spíš i ty až tam pojedeš a bude ho ještě vidět na sebe. No, já to volám a bude mě to Jo. Ale zajímavé. No.